Vítám vás u dalšího dílu podcastu Insider, který moderují já, Michal Půr a můj kolega Tomáš Jirsa. Dobrý den. Na začátek pár drobných vzkazů. Děkujeme za vaši podporu na všech našich platformách Patreon, Hero Hero, Gazetisto. Přímo na Patreonu máte další levly a týry podpory, kde získáte další bonusy, když nás podpoříte trošku větší částkou, za což vám děkujeme. Nedávno, nebo vlastně ten den proběhla skvělá akce Insider Offline, dopovídání nejzajímavějšího dílu s Vladimírem Mlinářem, šefem PPF, velmi úspěšné, takže to jsou přesně věci, které v těch dalších týrech můžete očekávat. Partnerem tohoto podcastu je American Academy, americká mezinárodní základní a střední škola v Praze, projektová výuka, zahraniční učitelé, výuka STEM a studium pouze v angličtině. Taky chceme poděkovat advokátní kanceláři Rowan Legal. A novým partnerem, kterého oceňu jako já, já jako silniční cyklisté, je Czech Tour, mezinárodní cyklistický závod s účastí těch nejlepších světových týmů, checktour.com. Každou středu uh, máme nový formát Insider Briefing, uh, kde komentujeme s Michalem uh, velice chytře a uh, aktuální dění a o zasvěceně. Uh, takže to poslouchejte, právě to dostanete na těch našich platformách. Uh, a dávejte nám zpětnou vazbu, ať už uh, pozitivní většinově, ale klidně i negativní. Tak díky. A koho jsme si dneska pozvali, Michale? Dneska jsme si pozvali někoho, o kom se bavíme dlouho, že si ho pozveme a teď na to. Došlo a je to Petr Stuchlík. Ahoj Petře. Ahoj kluci, Čau. Čau. Díky za pozvání. Představím tě, ty seš, jak se nám taky představil živnostník z Gotwaldova. Ano. Tak což jsou z dnešního zlína pro ty mladší, kteří nevědí, co je Gotwaldov. Nebylo by lepší být jako Žralok z Gotwaldova, Nebo jako něco jako takového, jak, A nejde jako, že... A nejí to kliše? Máme tam říčku dřevnice. Jo, jo. Nebo nějaká štika, štika nebo... Nevím. Byl tam Antonín Baťa, tak vlastně může být Žralok z Já mám. Antonín. Jan Antonín Baťa. Tak. Ty nejseš jenom žralok z Gotwaldova, ale jsi taky podnikatel, který měl fincentrum potom ho za dost peníze prodal, zkusil si z politiku. V roce 2018 si kandidoval na primátora Prahy za ano, tomu se dostaneme na to se těším. Za protikorupční hnutí. Za protikorupční mm hnutí. -hmm. Dneska rozjíždí startup pro podporu lokální ekonomiky Korenci a celoživotně podporuješ klasickou hudbu, měl si rádia Klasik a Express. Express teda bylo moje strašně oblíbený rádio v době, kdy ho měl, kdy ho měl uh, Petra byl fakt dobrý, nikdo ho neposlouchal, to byl mm. fantastický. – To asi ani klasik, ne? – Asi 30 tisíc lidí, ale Express byl, pokud můžu, byl geniální. Jo. Akorát on byl geniální v tom, že tam chodili mimořádné osobnosti, třeba tam byl Black Star, kde byl, kde byl DJ Orion a, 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 a Vladimír 518. Jo. No, problém byl, že vždycky proto, když náhodou ten umělec nepřijde, protože žije uměleckým životem, tak se přetáčí konzervy. Měli jsme tam vždycky čtyři. No tak Ori nepřišel pětkrát po sobě a pořád jsme museli, museli, zrušit. Jo, takže samozřejmě bylo to přímá, ale velmi těžké, pokud je o biznis. Ta byl, pamatuješ si, určitě si to pamatuješ, byl koncert, myslím, je, na Strahově to bylo, pro... Tehdy vyšel nějaký průzkum a vyšlo tam, že Express nikdo neposlouchá. A uskutečnil se koncert pro všechny nuly, nebo něco takového, hmm. takhle nějak se to jmenovalo. Bylo to jako koncert pro, pro nikoho. Jo? To bylo ještě, ještě předtím, než jsem to koupil. Jo. Ten důvod, vlastně, proč jsem to koupil, byl, když v celé té kariéře nějak jsme se dostali do Mafry, ještě za RBVG s vlastně Fincentrem, A už tehdy jsem měl pod, nebo měl jsem tehdy na starosti elektronická média, včetně těch dvou rádí. A bylo zřejmé, že do toho velkého mediálního domu prostě vlastně ta dvě malá rádia nepatří. Potom Andrej Babiš koupil Mafru koupil všechno, kromě těch dvou malých rádií. A tehdy se mi RBVG Němci ozvali, jestli je nechci. Já jsem jim už dřív říkal, že bych, že bych rád klasik, ale bylo to obojí dohromady. Tak jsem si přesně pamatuju, jak mi Johannes vedle volal a byl jsem na sjezdovce v Obertauernu. Tak jako teď to vypadá, já jsem opravdu živnostník ze a nejsem ten velký kluk, co chodí tady do takových podcastů, ale opravdu <laughs> jsem zažil, zažil, že jsem, že jsem koupil dolara na sjezdovce v Obertowernu, jsem koupil dvě rádia po telefonu, byla to charita, ale ale zábavná. Jseš teda jedním z největších donátorů České filharmonie v současnosti, kromě některých dalších velkých, velkých donátorů já jsem přemýšlel, čím u tebe začít, jo? Já mám nápad. Ty máš, jo? Mm. Tak povědej. Jo. Já včera jsem to, byť mi už zakázali se, Vojta mi zakazoval se odkazovat na svůj Twitter, tak já jsem včera napsal na Twitter. Vlastně, že si začneme zvát víc podnikatelů, podnikatelek, lidí, kteří prostě dělají biznis, jo? Ty samozřejmě si měl odbočku do politiky, tak a vlastně primárně seš teda ten... Žralok, živnostník, posléze už jako asi i korporátní takový podnikatel. A Poslední dobou, pozoruju, a zhmotnilo se to interview s Tadeášem Žďárským, teď to bylo v DVTV, ale on jich měl víc, konference v Evropském parlamentu byla o nerůstu. Že hmm. začíná ten nová ta, ta taková ta filozofie, hele, to podnikání je vlastně strašně zvláštní, dělá se to všechno jenom za účelem toho zisku, aby ten nakonec ten bílej heterosexuální muž středního věku si jako vyčerpal ty peníze z té pracující třídy a to je vlastně to jediný o čem je jako podnikání a zneužívá tady masy. Přičemž já jsem právě psal, že to prostě podnikání je pro mě jako jedna vlastně z nejzajímavějších lidských činností na světě, protože prostě je to vlastně sociální činnost, jako plníš nějaký třeba a tak dále. Takže vlastně ten můj první dotaz směřuje k tomu, jak ty vnímáš v tom celku, co to je podnikání, ať už je to, to tvoje, ať už to je začít jako živnostník, vybudovat firmu na finanční poradenství. Teďka jako startup jsou to je úplně odlišní světy, ale jako co to spojuje a co to znamená? Vě, mě je 640 a když se podívám zpátky těch 30 let, já jsem měl živnost jak poprvé v 16, což byl, si správně počítám, rok, kolik to je chází, 93, 93, ano. Už jsem, byl, už jsem byl na Gimplu, Tehdy, tehdy to bylo trošku dál. Jednak, jednak mě to vždycky jako lákalo, byl ten začátek 90. let, odebírali jsme doma časopis Profit, byl to, byl to ten zlín, který, ať chcete nebo ne, tak prostě byl podnikatelský, Byť si myslím, že v těch 90. letech větší vliv než Jan Antonín, Baťa a Tomáš Baťa před ním, mělo asi JZD Agrokombinát Slušovice, protože to bylo prostě čerstvější a za rohem ale prostě speciálně v tom zlíně ta ta ponikavost byla. Zároveň do toho nám onemocnil tatínek vážně, takže vlastně hlavní živitel rodiny odpadl, takže, takže jsem si chtěl i přivydělat, to šlo ruku, ruku, ruku v ruce. A, a, a mě to vždycky hrozně bavilo. A zároveň jsem byl možná líný, takže se mi nechtělo v těch 90. letech někde za pár konů skládat cihly na, sklad, na stavbě, vlastně mezi prvním a druhým ročníkem na Gimplu o prázdninách tak jsem začal pracovat pro firmu syna ředitele z Línského gymnázia. mimochodem ten ředitel byl pak Bohuslav Svobor, ne, ne, Bohuslav Záruba. byl poslanec nějakou dobu, mám pocit. A, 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 no a bylo to super. A v když jste si v 90. letech koupili, koupili třeba hodinky Casio, nebo nějaké hry Nintendo, tak tam byl návod ode mě, jo, že vlastně měl doma počítač, <laughs> že nejenom že jsem to přeložil, ale zároveň jsem to jsem to i zalomil v DTP a, a vlastně poslal jsem pak do tiskárny, do tiskárny uh, už hotové, tehdy, jestli si vzpomínáte, postscriptové vlastně podklady, až mm. že to bylo postscript, bylo to, z čeho se to pak, tisko. tisklo. Takže to je, to je možná i to, proč jsem měl vždycky blízko k médiím, bavilo mě to, uh, ale uh, tak už jsem zase odbočil, teďka musíte kluci mě no zůstal on track. Všechny ty typy, co spojovalo něco, všechny ty typy podnikání, co to pro tebe je podnikání? Jo? Asi svoboda. Já jsem, jsem nad tím přemýšlel teď nedávno, jako co, co, co vlastně chci a naopak co nechci. A, a, a je to vlastně svoboda. Byť samozřejmě člověk vždycky nemám děti, v tom je to jako jedna věc, na druhou stranu mám blízkou rodinu, právě tomu, že nám tatínek onemocněl zemřel, tak jsme si velmi blízko s bráchou, s jeho rodinou, s maminkou. Takže samozřejmě jsou tady lidé, na kterých mi záleží a kterým záleží na mě. Je to, je to něco, kdy samozřejmě i to, podnikání, i to podnikání může být, když jste v nějaké branži, která třeba mediálně není úplně ideální, může být něco, co, co ty vztahy ovlivňuje. Ale když to zkrátím, je to prostě svoboda. Nemusím řešit to, že když se člověku daří, tak tak, tak, tak je svobodný. Plus mm -hmm. je to Adrenalin, co si budeme povídat. My jsme se bavili s panem Španělem z Bohemia Interactive včera na téma, na téma počítačové hry a já jsem říkal, já jsem přestal hrát někdy lehce po 20, mm -hmm. protože pak jsem si začal hrát v reálu. A, a pro, mě to je, pro mě to je něco, co mě prostě fakt jako baví. Mm -hmm. Já hraju pořád teda. Já jsem to zakázal. Já jsem to zakázal, protože to vlastně jako je strašný hrůd času, který mm -hmm. já nemám. Já, já, potřebuji sportovat, já potřebuji nějaké věci, já, já, prostě nemůžu hrát hry. Nesmíš to jako přeházni. Já jsem skončil u Wolfensteina, nevím. Jo, nějaký, je. <laughs> jestli jste rozstřílili na konci toho Hitlera, jo, ale je, jestli má ta na tam, jasný. No, tak to, je, to bylo, to, bylo, to, bylo, závěr mé hráčské kariéry. No a nevnímáš teda, teď jsi jmenoval Marka Španěla, což je teďka takový poměrně nečekaný lídr nějakého konzervativního tábora a teď jakože mm -hmm podnikatelský, biznisový lídr, protože uh, koupil Echo, koupil Radio Z, koupil parlamentní listy. Má za společníka Michala Voráčka, což Má za společníka se mu říkal, Voráčka, že je, což je taký... neortodoxní přístup k médii. <laughs> <laughs> A tak Michal Voráček je člověk, který umí ty média udělat ziskový, takže logicky celkem chápu, že, že zrovna jeho má za společníka, jako mnozí dalšího měli, měli za společníka. Mm. Teď ty nejsiš konzervativec, to ani jako asi to by mě nikdy nenapadlo, jo. A to je otázka zase, jo? vždycky takové to, to škatulkování. Já My... si pamatuju, že jsem v roce 2020, když jsem se potřeboval debabišizovat a byl jsem unavený a jako vůbec to bylo, prostě začal covid, jo, bylo toho, protože vlastně dva roky jsem prodával fincentrum, což opravdu bylo náročné. Hmm. A do toho jsem přeskočil, on se vlastně překrývalo, přeskočil na ten rok k babišovi, a pak začal covid a už jsem si říkal, že to už, to už prostě nedám fyzicky, psychicky. Tak jsem se připojil k developerskému projektu ve středním Texasu, kde byli nějací Texani, často s českým původem a nějaká skupina skupina Čechů. A uh, oni mě tam brali, jo? byť jsem byl vždycky otevřený gay, neměl jsem problém s tím se někde, se někde nějak prezentovat. Ale vlastně ty, ty hodnoty nebo něco, něco, které jsem vždycky vyznával, tak z jejich pohledů byly jejich. Jo, akorát byl jediný rozdíl, že jsem tam neměl doma tu Marcelku, ale ta ale v té době. Uh, Což oni brali i, i, i v tom středním rurálním Texasu jako v pohodě, protože jsem byl Evropan, takže Just i po několika pivech. Po několika pivech, pivech. to, to můžeme můžu... znát v pohodě, přesně no no, to nejde vrdy, nejde jo. Ale tehdy třeba jako velký velký demokratický sponzor amerických demokratů, pan Olson, který by jsem byl za, za Obamy, uh, uh, byl velvyslanec ve Švédsku, Spojených států amerických, tak mě pozval tam, bydlel vedle, vedle, Paradise Range, rodiny Bušových, protože v té oblasti jsem byl, tak vedle měl, vedle měl, měl range on. A tak, a tak mě pozval, myslím, dvakrát nebo třikrát na oběd, protože jsem byl, nebo na večeři jeden z těch mála cizinců, kteří tam tehdy v uzavřených Spojených státech ještě před vakcínou, ale už covidových byli. A říkal, my tady potřebujeme víc takových lidí jako jste vy, aby tady ti zabedněnci poznali trochu, že to je normální, že se dá žít normálně. Takže, takže tím chci říct, že vlastně se dokážu bavit jak z demokraty, tak, tak, tak řekněme tady z republikány. Na obou dvou těch stranách toho politického spektra amerického jsem byl. A uh, nevím, možná nejsem extremista ani v jednom směru, že to bude možná ono, nevím, ale asi přijde mi, že někdy jsem konzervativnější víc než třeba všichni takoví ti uh, lidovci. Uh, uh, já, ne, víte co, já jsem nebyl vychován ve víře. No, to si Just uvědomuji, ne? že je věc, která je zásadní a uh, pro, nějaký, pro nějaký vývoj, pro nějaké pojmenovávání těch hodnot. Ale jinak, uh, jinak si myslím, že, jinak si myslím, že uh, to dokážu, že mi bližší asi víc Marek Benda, než třeba Olga Richterová. Uh. Fakt, jo? Fakt no, no, my se s panem Bendou docela známe. No, Marek ty... je fajn. Jo, jo, a ne, chytrý... Ale ty jsi, ty jsi to, řek řekl teďka, kdyby to někomu niko Ty jsi žil, měl jsi partnera Davida, žil jsi v registrovaném, no, v registrovaném partnerství. A je ti blíž Marek Benda, tak jako asi by lidi si řeknou některý Jo, tak to je hustý. my těch témat máme strašně moc. No tak je to chlap, no proti té oleze, kdybych to chtěl zlehčit, ale, ale, ale ne, to co, to, co, to co, chci říct, je, je to, že mě třeba, jako ten rok, rok, kdy jsem byl lídrem té kandidátky pražské, protikorupčního hnutí, tak byl pro mě strašně zajímavý, že jsem si jako uvědomil opravdu jako spoustu věcí, které jsem ani nečekal. Jedna z těch, já jsem vždycky, vždycky byl, no vždycky, když jsem poznal Davida, tak jsem si říkal, což byl mm. rok 2000, my jsme spolu chodili na Gimpo, když jsme spolu začali chodit nejenom na Gimpo, ale i, i, i tak <laughs> přesně tak, tak, tak jsem si říkal, přece za takového člověka nebudu stydět, jako to je to super. Byli jsme vždycky otevření, všude jsme chodili jako partner což jako od toho roku 2001 přesně ta doba se změnila a, a mně pak přišlo jako divné, že mi začali vyčítat během kampaně jako bávou, že jsem nikdy nebyl na Pride. No, nebyl, protože jako já nepotřebuji někde jednou za rok demonstrovat, že jsem liberální, prostě já tak žiju. A vždycky jsem jim hmm. říkal, já tak přece žiju, jako já žiju tady, tady ve stejnopohlavním vztahu, otevřeně, nestydím se za to, jako řeknu vám všechno, co chcete tak, tak často přesně v české televizi a v takových těch jako správňáckých médiích měli složité, kam si to jako zaškatulkovat, že ten zlý kluk, co tady jako kandiduje za babiše, to přece není možné, jo, tak to nějak a pak s tím měli problém. A přesně vystali někoho ze 168 hodin, aby mě nějakým způsobem prověřili, no a spíš dehorestovat, no, tak Ale jak, jsi, jak ty si jako uzavíráš tu celou tu politickou kapitolu. Že to je fakt zlomek, jo, prostě po, tě, po těch 20 letech. Bylo let, to přesně nevědět... 365 dní. 30... Ja? <laughs> bylo to tak. Mě 19. června 2018 pozval pan Inželý Babiš na večeři. Byl milý, já si myslím, že večer lidi Vůbec nezná polohu Andrej Babiš, když něco chce. No, to je úplně, to je, to je... V podstatě... Zlatíčko. zlatíčko je krásný <laughs> výraz, ano. Zlatíčko. zároveň si mě velmi, jako musím říct, chytře testoval, jo, když jsme se objednávali něco objednajte, nějaké víno a tak dále, byli jsme v Sokolovně v tom baráku naproti. No. A, a, jako by, byla to... Znovu, když se řekne jako zkušenost, tak Myslím, že Miloš Černá říkala tak, že průser. Ne, je to nepřenosné. Myslím, že dneska dokážu víc pochopit, jak funguje politika, proč tam někteří lidé jsou, proč tam někteří lidé zůstávají. Je to nakažlivé. Je to, je to droga pro spoustu z nich, ale zároveň musím říct, že já jsem vlastně nikdy nedosáhl žádné funkce. Jo. Jako, já jsem, jsem neuspěl jako lídr. Zjistil jsem velmi rychle, že koaliční potenciál zvlášť v tom roce 2008, kdy chodili ten milion chvilek po ulicích. A, 2018. A, a, pardon, děkuji, 2018, tak koaliční potenciál ano, v Praze byl nula. Jo. To jsem velmi rychle zjistil. Potom mě Jindřich Šídlo, který taky, že má. Těmi různými politickými pozicemi za svůj život různé zkušenosti, tak mě pozval na z té vysílání Šťastného pondělí. Já jsem tam přišel k jeho překvapení. Seděl jsem vedle ani Geislerové, to si pamatuju do dneška, která prostě jako. Já vím, že pro vás kluci to byl asi kdysi jako symbol sexuální a. To ne. asi nevím, nevím, pro mě ne. Ne, já jsem ne, si myslel, že spousta chlápů prostě byla taková masturbační fantazie. Ne, nevím. Nevím, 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 každopádně. To ti nemůžu potvrdit. Jo tak ona si to minimálně o sobě myslí, ale samozřejmě ty zkušenosti z ulic Milána byly náš. Takže tam se dostával hroznou čočku. A, tam jsem potkal z druhé strany seděla Sabina Slonková. A já jsem mi říkal, jako v březnu říkám, že jsem mi znal z Mafry, říkám Sabina, tak už na to vykašlu, to nemá cenu. A Sabina Slonková, nevím, jestli to řekl nějaký důstojník nebo někdo, tak mi tehdy říkala, Petře, vydržte tam aspoň rok, jinak budete vypadat jako Tuma, tímto zdravím Zdeníka Tůmu. A, a tak se tam vydržel opravdu přesně 365 dní a 19. června 2019 jsem všechno složil, všechno odešel jsem z zastupitelstva a za mě šluz. Ale a, je to něco, co, co mě určitě změnilo a co mě ovlivnilo na celý život. Já tam aby jsme to zase dali do nějakého kontextu, protože ono to není tak jednoduchý, zpětně viděno. Tehdy to vypadalo jako jednoznačně, že si šel kandidovat, byl jsi lídr, nedal si to a šel si pryč. Když se na to podíváš teď už s tím odstupem času, tak ty si tam přicházel jako v nesmírně složitý situaci, kdy před tebou kdy byla primátorka Adriana Krnáčová, se kterou aby jsme to zapojili, ty děláš teď korenci. Mm -hmm. A Mimo jiné, jedna, jedna, mimo jiné, jedna s, mimo jiné. Ale Adrianu jsme, tady, Adrianu jsme tady měli. A ano, jas... po operaci očí. Jo. Vypadalo trošku tak. Ne, ale... T... Ahoj, už. Jako, má... Vlastně... Já jsem ji vždycky respektoval, vlastně přišel mi v pohodě celkem. Jo, jako, že když jo, ne, to ne, strašně... pak s odstupem no. času, vlastně... Uh, nebylo, ne, já bych viděl nebyl, tu lidskou strašně... stránku, kde jako s tou vlastně souhlasím, bylo to fajn, ale jako ten výkon politický vlastně byl děsivý. Jo, protože jo. ona ztratila podporu té strany no. a to je jedno. To je no, jedno. Tak to, ať už, jak se mi poznal, vlastně já jsem byl trošku nasazený jakoby proti ní. No, jo, určitě, určitě, tehdy ten PR tým asi našich kamarádů typu Mára a podobně, jak říkali, jak moc se učiní, nevím, ale trošku, jo. Jo, že byly nějaké jako zadání a samozřejmě já jsem do té doby žil. Jo, jedna z věcí, kterou si z té politiky odnáším, že mediální realita a realita jsou dvě různé věci, často velmi odlišné. Tak jsem si říkal, Korn hrůza, a tak dál. Pak jsem zjistil, a i proto za Adrianu velmi rád spolupracuju, že to je jako mimořádně vzdělaná žena uh, s trošku složitou povahou. Uh, nejsem odborník na ženy, ale řekl bych, že i na úroveň žen, jako jako obzvlášť složitou, je to trošku možná jako rodinná, rodinná zátěž. Každopádně je to ženská, která je přísná k sobě i k ostatním. A Uh, ona se tam dostala, jestli si vzpomínáte, nebyla první na kandidáce, byla třetí, nějak tam zbyla. Uh, neuměla říct ne, o to samozřejmě ona dneska si uvědomuje, že prostě chtěla být asi tou primátorkou, uh, ale teď tam měla teď tam měla v klubu, já nevím, ta v koalici měla Martina Stropnického, Martina, Matěje. Uh, Matěje Stropnického, měla tam takové ty sluníčkové, plamínkové, no, taková jo, ta jo, jo. Uh, ze zelených, Petra no, vlastně jako, Jo, Petra Kulínská, vlastně jako příšerdení, příšerný tým. A navíc, co se ještě stalo, ona vlastně byla primátorka rady, kdy, kdy to protikorupční hnutí v tom roce 2014, jestli správně počítám, jako nečekaně uspělo i v těch volbách jako na Magoš. Takže ona tam měla lidi, kteří se dávají na ty kandidátky do počtu. A o, kteří tam jsou, řekl, ale Franta by tam napíšem, nic se nestane. A najednou Franta, který jako do té doby někde prostě hmm. jako pokládal dlažbu, tak najednou je z něho radní pro zdravotnictví nebo něco takového. Tam opravdu byly neuvěřitelné kousky a tomu ona nějak musela šéfovat a být toho tváří. To, že se toho nevzdala je jednoznačně podle mě její pochybení, které málem odnesla smrtí. Asi jak víme všichni, hmm. tak jako mimořádně těžce onemocněla a jsem rád, že to přežila. A že konečně, když použiju váš výraz na staré kolena, dělá něco normálního. Ale Dobřejmě předtím v Transparency International. Mě kdyby někdo řekl, že budu podnikatel a mít v týmu člověka stransky. Kdybych si řekl, že to jsem hmm. že to bych nikdy udělal. Ale teď, teďka i tam mám. A, a je to krnda. Ale za to ten tvůj výsledek nebyl, když se na to podíváš, zase vlastně tak strašný, protože to ano, má dál nulový koaliční potenciál mm. v Praze, a to což bylo teďka vidět během těch vyjednávání, přestože existovala čas koalice spolu, která by asi radši šla s hnutím, ano, než. S těmi, než s Piráty, ale... Na tom, tam se těžko vybírá. No, Navíc ještě, pardon, pro mě, jo, to, co je teďka na magistrátu, jo, je, je... Já si myslím, že zase Piráti oproti třeba té situaci před čtyřmi lety taky vyrostli, řekněme, trošku se zglajšaltovali. Už to zejména ti, co jsou ve vedení tak a ve vládě a v parlamentu, tak to už je standardní politická strana se vším všude. A, a, a taky se to naučili trochu, to je potřeba i přiznat. Na druhou stranu, má, e, pražské zastupitelstvo má 65 zastupitelů, ale od minulého roku jich má jenom 63. Jo? Plus paní doktorku Marvanovou, plus paní doktorku Kleslovou. A e, v podstatě každého, kdo jsem, se, kdo jsem se ptal, kdo z těch dvou je pro ně složitější, tak to nikdy nepřiznali, ale radši by se dohodli s Kleslovou, než s Marvanovou, protože když použiju příměr, příměr Adriany, který je podle mě velmi trefný, tak, e, tak říkala, ale když se na tebe zaměří Kleslová, to je jak Himars, prostě to se zaměří a tak to jako bum, bum a zničíte přesně, naprosto čistý řez a tak. Když to paní doktorka, paní doktorka Marvanová je taková atomová bomba, ta bouchra zničí všechno kolem. No. A to je, to je, to je stav současného, současného magistrátu a je to zároveň i důvod, proč se tak složitě skládala koalice. No. A navíc i po tom mediálním hruji, který jsem zažil já, ale i ostatní, hmm. se nikomu třeba nechtělo jít do čela kandidátky hmm. ODS, nebo, nebo tehdy koalice spolu. Tam si já, všichni lidi, dávali přednost. No. Ty lidi, kteří tu nabídku dostali a kteří i se mnou konzultovali, nebo konzultovali, jo, zajímali můj názor a chtěli vidět, co to obnáší, tak si nechtěli kazit život, nechtěli si kazit rodinné vztahy a další. Takže tam byl pan docent Svoboda, který je jistě jako zajímavá osobnost. Který je rád primátor který je rád primátorem, a já si ale myslím, že společensky vlastně je i dobře, že už nemá tolik čas na ty ženy, aby je operoval. Okej. Okay. Já, nyní... já nechci, aby to bylo, aby to bylo neúctivé, ale když byly takové ty veřejnoprávní různé pořady a tak dál, tak to bylo podle abecedy. takže já jsem to měl vždycky Semelová stuchlík svoboda. Mělo z jedné strany trojka. echt komunistka, z druhé strany pan docent. Jo. Takže my se s panem docentem známe a myslím si docela dobře, zažili jsme spolu spoustu jako, přesně, jako různých pořadů a všeho. Je naprosto normální, je to super chlap, ale ten věk prostě už člověk. Já bych, já bych si strašně přál být v takové kondici v jeho věku, jako je on. Ale zároveň zároveň si myslím, že už v tom roce 2018 byl prostě starý. Jo, a teď je ještě o 6 let starší, jo, což je těžké pro nás, může, může umět odejít. Já to určitě nebudu umět. Budu muset, to, tam budu sedět, ať už to bude kdekoliv, sedět a prostě dokud mě neotáhnou, pokud se to vůbec dožiju. Ale prostě tak, jak je teďka postavená ta koalice v Praze, je stra, strašně složité. Už jenom kvůli tomu, že nemáte dva hlasy, nebo dva hlasy jsou extrémně nepředvídatelné. Hmm. A pak máte, a, a to ještě, to s ještě tou se dá celkem jako dohodnout. No? Takže řekne, jeden a půl nepředvídatelného hlasu. Ale je to, jako vůbec jim to nezávidím. No, a ani paní doc, panu docentovi, ani náměstkům z jedné strany mít rakety HIMARS a z druhé strany mít Atomu... atomovku. jadernou není, atomovku to není úplně dobrá situace, kde není, jako není, se to, není to, není, to, popis aktuálního stavu ukrajinské fronty? <laughs> ano, ano. Mě zajímá možná takový dotaz trošku... Jako nevyhodnocuješ si teda s odstupem na modelu tvým i na modelu ty Adriany, že vlastně je strašná chyba uh, si o té politici myslet, jako jo, já jsem tady udělal dobrý biznis, tak tyjo, jdu, jdu tam do nejvyšší pozice a jdu si říct o největší post vlastně, nebo že to je prostě pražský primátor srovnatelný. Je víc než většina mm, ministerstvech mm, jako vlastně. vlivem. To samý Adriána prostě deset let jako za transparenci, takhle se to má dělat, to politici dělají špatně, já bych to dělal úplně jinak a tak. No, strašné, no. Jo. A jestli vlastně ta politika fakt není svébytný řemeslo, kde bychom od těch lidí měli chtít, aby si to odpracovali, odkročili a jasně sem tam může přijít nějaká osobnost, ale vlastně je to jako úplně jiná planeta, než jako... To je, to je, no. to, to je velmi těžké, upřímně. Já si myslím, že... Tak když jsem do toho šel, tak jsem nebyl zase úplný děběl, že bych si myslel, jo, teďka, říkal jsem si, že šance jsou 50 na 50, já jsem nebyl do té doby ani žádný jako nějaký velký volič, ano, já jsem vždycky jako podnikatel měl blíž k tak to k těmto stranám, uh, ale je tak samozřejmě, když jsem byl v čele kandidátky, tak jsem si to tam hodil, že jo, to je, to je jasné, <laughs> ale... ale uh, já jsem si říkal, vlastně v životě vždycky spíš tu těch věcí, které neudělám, jo, než které, které, udělám. A říkal jsem si, co když to nevezmu. Jo, když to nevezmu, taková nabídka už pravděpodobně nikdy nepřijde. Jo. protože to, že mi zavolal, zavolal pan inženýr, tak bylo dáno jenom tím, že on v té straně vládne se vším všude. Jo. že to nemusí být, že to opravdu musí v těch normálních stranách, si to ti lidi musí odpracovat a odsedět. Což ale velmi často vede k tomu, že ten výsledek není nějak moc lichotivý. Jo. že ten člověk, který v produktivním věku je ochotný trávit, trávit mm -hmm. hodiny a hodiny na schůzích, na schůzích poslouchat jako vlastně úplně nesmysly, tak uh, je, je to je to velmi zvláštní. Takže z mé strany to bylo určitě jako naivní, na druhou stranu já, já to nerituju, protože vlastně dneska už, už si, já nevím, jestli se vám to někdy stalo, ale člověk si řekne, kdybych tam byl, to bych tak jim řekl, tak a tak. Jo, dneska já si to můžu mentálně očknout vím, že jsem se snažil, vím, že to bylo naivní, že se vůbec do politiky nehodím, Jo, si mm -hmm. taky člověk musí, to prostě vlastně learning by doing. A, a jako lítost to, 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 ne. Jako bylo mi to líto, ne, líto Spíš rodině, teďka, ale... třeba viděl někoho, že za tom někde přišel nějaký kámoš z biznesu, řekl Petře, ty jo, Hele, já do toho jdu, mám tady nabídku jít jako přesně kandidát na primátora nebo někam, prostě já to zvládnu, půjdu jako levou zadní, pohoda, umím business, tak umím politiku, tak co bys mu jako řekl? <laughs> Může závažilo by. Ono tě lidi, když už o tom takto začnou přemýšlet, tak dřív později stejně nějakou to nabídku vezmou. Aby mu spíš řekla, že do toho jde. Ale, mm. ale je, jednak vlastně i já jsem toho nakonec příkladem většinou tu politiku nepřežijí vztahy, které máte. Prostě je to úplně jiná. A i když třeba David mě v té době jako velmi podporoval, byl smutný, protože celý život dělal PR a komunikace, byl novinář, hmm. tak říkal, jako říkal, no je to, je to strašné, když tady vidím, co o tobě píšou, já jsem z oboru, vlastně prostě hmm. vím, vím, jak se to dělá, proč to ti lidi píšou, ale stejně mi to vadí. Tak uh, je, to, je to, řekl bych mu spíš ano, než ne. Hmm. Ale okay. říkala bych mu i všechny ty důsledky. A to je třeba to, když jsme se bavili o lídrově té kandidátky spolu, co jsem taky říkal a spousta lidí si to vyhodnotila, že tam prostě nepůjde. Nechci jí jmenovat, ale myslím, že ty ta jména jsou známá. Co si prožíval teda, když jsi skončil? Protože Fincentrum si prodal už dávno v té době. No právě, že to nebylo dávno. Ono to, to je, Mě když bába zavolal, tak už finišoval prodej, ale on jenom finišoval. On se pak trošku protáhl z nějakých důvodů. I mimo jiné kvůli téme nabídce. Uh, a

pro mě tím symbolem je 3. září 2018, kde byly tři zásadní události. Bráchova nejstarší holčička šla do první třídy, takže vlastně celorodinná záležitost. Pak jsem přešel, pak jsem přešel do Kotvy, kde byl, kde byl štáb protikorupčního hnutí a kde se zahajovala kampaň, kde se zahajovala kampaň do komunálních voleb. Tehdy tam byl Petr Vokřál jako primátor Brna Tomáš Macura, Macura z Ostravy, pan inženýr Babiš a já. A pak jsem z Kotvy šel, šel, ke Karlovu mostu do Wild Go East, tehdy, kde se podepisoval pro Vincenta. To bylo všechno v jeden den. A paradoxně mezi tím signingem, kdy jsme tu firmu prodali, a closingem, kdy se to vypořádalo, byly ty volby, takže, takže já jsem měl, jako musím, že to byly jedny z nejintenzivnějších týdnů, týdnů jako co, jsem, co jsem zažil a já jsem nejezdil jenom po těch sousedských večeřích a ještě rozdávání koblih, Já jsem byl poslední, poslední protikorupční eh, skupina, která ještě rozdávala koblihy, což co, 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 zase, jo, já nevím. Mě, mě, Pak se věci... řekl, že už se to nebude dělat. No, to já já už, se, jako, už to asi nefunguje, ale, ale musím říct, že mě to přišlo, mě to vlastně ty věci baví, když jsou jako zajímavé. Jako chápu, že tady o společenskou zodpovědnost, bla, teď mě už je spousta politologů a říkám, nezodpovědný stuchlík. Ale mně to, mě to přišlo jako... jako. jak nezodpovědný stuchlík? Ne, jako, jako že, že, se tomu, že to neberu jako, že to je společenské jo, takhle, poslání, zachraňovat společnost. Ale mně to přišlo vlastně jako, jako strašně zajímavé. Jo, vlastně i ten proces. Jo, jako, já nevím, já si říká, že v životě člověk by se měl. I... já jsem zjistil, že nejsem ten, kdo je moc rád za ten, za ten konec té cesty, ale vlastně za tu cestu, jo, že mě baví ten proces. Jo. A teď si den to rozdávání kubry. Díky, že jste se dokoukali až sem. Dál už je to jenom pro naše uh, předplatitelé a členy naší insider komunity na Gazetistu, na Patreonu, hlavně na Patreonu, tam máte víc obsahu a víc těch možností, jak se stát členy komunity a taky na Hero Hero. Uh, Petr Stuchlík byl neobvykle, neobyčejně otevřený. Uh, došli jsme v té druhé části na spoustu zajímavých otázek. Pochopili jsme se, že se zná s Jindřichem Reichlem historicky, že se potkali, dost otevřeně nám popsal, co si o něm myslí, jestli se třeba ho bojí, nebo jestli v něm vidí nějakou naději, jak vlastně se vypořádal v tuhle chvíli s Alešem Michlem, stávajícím guvernérem v jejich společném podnikání fondu Quant, co si myslí o kryptoměnách a jak se na ně kouká, jak je to s jeho novým projektem, startupem Korenci zabrousil do vztahů s Andrem Babišem, líčil nám poměrně dramatické události mezi Babišem a šefem se Ivan Lukačovičem. A nemohli jsme se vyhnout i manželství pro všechny, i to, tomu, jestli jako gay narážel ve svém životě po svém coming outu na nějaké bariéry a jakou roli to hrálo v jeho životě a úspěchu. Takže díky moc, že nás podporujete a budete podporovat. A doufám, že to užijete tenhle díl. Díky.